Ahoj fandové bruslení, protože už je to víc než rok od vydání první minisérie videí, kde jsme se učili nějaké základy o přenosu váhy, tak jsme se rozhodli přinést nový nástroj, a to analýzu s elektronickou tuškou, protože někteří z vás nám psali, že si ty cviky rádi zkouší sami, ale nemají možnost dojet do Prahy, možnost dojet na individuální trénink a tím pádem ani možnost té kontroly. Proto jsme chtěli nabídnout něco, kde i takto na dálku vám dáme tu zpětnou vazbu a budete mít možnost se z toho poučit samozřejmě i vy a i někdo další, kdo to video uvidí. Pojďme se teda podívat rovnou na první video, které vzniklo na lekci v Praze na Letné s Láďou, který víceméně se mnou začal s speed technikou, koupil si i první brusle, takže učíme ho úplně stabilitu v nich a právě i ten základní přenos váhy. Popravdě to video bylo během 5 minut natočené, jak špatně, tak i dobře, protože ten pokrok s okamžitou zpětnou vazbou udělal velice rychle a věřím tomu, že když budete vědět vy, jak přesně to správně udělat, tak se taky tak rychle zlepšíte. Prvně teda pustím to video zpomalený na polovic, ale podíváme se na celý ten cvik, kde tady je vidět vlastně v těch chodidlech, že není rovně postavení kotníku a tím pádem i ty boky na to musí reagovat a celý zbytek těla to vyvažuje. Když to teď zpomalíme, respektive dostaneme se do fáze, kdy ten bruslař je v nějaké pozici na konci, stojí na jedné noze, tak můžeme tady ukázat tu přímku, o které vždycky ve videích mluvíme, od ramene, do kyčle, koleno a kotníku, že vlastně to nejde spojit tak, aby to byla jedna přímka. Musíme to udělat jako dvě přímky, rameno, kyčel a kyčel, kotník. Což samozřejmě není správně, protože to tělo se kroutí, prohýbá a vyvažujeme tím tu nestabilitu v chodidlech. Když se dostanu do druhé pozice na druhé noze, tak zase vidíme, tady je to skoro ještě víc vidět. Opět jsou to vlastně dvě rozdílné přímky mezi kyčlí a ramenem a mezi kyčlí a kotníkem. Tak a teď si pustíme video, kdy už vlastně ten cvik Láďa zvládl dobře. Srovnal hlavně kotníky, zbytek těla už tolik neřešil a spíš se soustředil na to, aby opravdu postoj v kotníkách byl rovný. Zase pustím to nejdřív zpomalený na polovinu, kdy vidíte, že už opravdu i teďko to vlastně i zrakem kontroluje, aby ty kotníky stály rovně a najednou vidíte, že ramena jsou úplně klidná a boky jenom tak následují pohyb od těch kotníků. Když to zase dostanu do těch pozic, kde stojí na jedné noze, tak vidíte, že oproti předchozímu běhu to je už výrazně lepší a už bychom to byli schopni takhle proložit tou jednou přímkou. Není to ještě 100%, ale je to během 5 minut obrovský zlepšení, takže super. A myslím si, na druhé noze je to i ještě lepší a líp vidět, jak ten postoj je pevnější. Vydržte, já se tam k tomu dostanu. Tak, tady dojedeme do té pozice, vidíte, že i si to očima kontroluje, že ten kotník je rovně a i si sám může zkontrolovat přesně tuhletu přímku, rameno, kyčel, koleno, kotník. Závěrem chci zaprvé poděkovat Láďovi, že nám umožnil tohle video takhle sdílet veřejně a taky za to, že samozřejmě na lekce chodí a chce s námi bruslit. Pro vás ostatní to znamená, že můžete také posílat videa, nebojte se vzít mobil a kamarády a vyrazit na stezku. Opravdu stačí jednoduché video z mobilu na šířku, na výšku, moc roli to nehraje. Rádi se na to podíváme a dole pod videem najdete kontakt, kam nám můžete svá videa poslat a posléze vám je zanalyzujeme. Tak díky moc, že se díváte na naše videa a uvidíme se u další analýzy.